Minulý týden proběhla další z pravidelných setkání s občany, která umožňují pružně reagovat na jejich podněty a postupně tak zkvalitnit život v našem městě. Nedávno proběhla setkání s občany některých částí města Hlinska. Plánujete i další? My jsme absolvovali pravidelné setkání s občany v Chlumu, v Blatně, pak tady s občany ze sídliště a plánujeme setkání s občany v místní části Srní. O čem jste diskutovali nebo co jste řešili? My na všech těchto setkáních, která organizujeme pravidelně, tak seznamujeme naše občany s plánovanými investicemi, a to nejenom těch, které se týkají přímo jejich místní části nebo té lokality, kde bydlí, ale pak seznámíme občany i s investicemi obecně ve městě, které na daný rok, na dané období radnice plánuje. A samozřejmě tou nejdůležitější věcí v rámci těchto setkání tak je debata s občany. Proč jsou tato setkání důležitá pro vás? Tato setkání já považuji za velmi, velmi důležitá, protože to je pro nás zpětná vazba. Já nejsem typ, který by jenom seděl v kanceláři a byl zavřený a byl odtržen od reality, takže já mám rád, když můžu s občany diskutovat, když od nich mám napřímo zpětnou vazbu v tom smyslu, že vím, co aktuálně je trápí, jaké mají problémy, co by třeba chtěli ve městě zlepšit, takže to já považuji na té naší práci zastupitelů, potažmo mé práci jako starosty, za naprosto klíčovou záležitost.